Mlíčko nechce, masu nej, sladkosti má nejraději. Co jasně, jen udělám, tětí, kak nám zavolám. To zas moje děcko, to nás papa všecko. Starosti mám jiné, je jen trochu jiné. Pořád spinka hája moc a už volá do vona. A ta moje malá, ta se poďat počurává, volá e, se jí nechce, čura dobrý, to jde lehce, co já brzy udělám, na zadek ji naplasám. Můj chlapeček Radeček, to je pevný klasíček. Pevná záda, hlavičku, ty jsme zlato Radečku. Melí, melí, melinka, to je moje pusinka. Přestože je malinka, hodna je jak maminka. A co ještě všecko stíháte? Vařím oběd, mám si vysaté. Klíčeček dívám na odpočinek, když zpívám. Jsou naše dětičky, radost nám dělají den celičky. Večer, když je spinka, dáme, únavou vždy upadáme. Tak já zase večer do obchodu poslíkám, tak za zpátek si suka máme, to zas dobře pokecám. Ahoj! Yeah.
Josh.